Bardějov, perla východu, jedno z nejkrásnějších měst střední Evropy. Bardějov, zapsaný v seznamu památek UNESCO, je středověkým urbanistickým klenotem. Přijíždí sem lidé z celého světa, aby viděli tento vzácný unikát, který se podařilo zachovat pro příští pokolení. Málo kdo z nich však tuší, že toto přenádherné město bylo vzorem nejvyšší krutosti. Bardějovská spravedlnost naháněla lidem po celém Uhersku strach a hrůzu. My vám teď povyprávíme, co se za branami tohoto města dělo a ukážeme neuvěřitelné záznamy ve středověké knize rozsudků, ale i vzácný dokument, jediný svého druhu, totiž výhružný dopis zbojníků, kteří hrozili městu pomstou za rozsudky smrti. Sledujte dál. Toto je pořad Mýty a fakta. Přinášíme mysteriózní příběhy o spiknutích, záhadách, tajemstvích, o věcech možných i nemožných. Oblast Bardějova byla obývána již od pradávna. Nejstarší nálezy potvrzující historické osídlení této oblasti pocházejí ze starší doby kamenné. První písemná zmínka o Bardějovu je pak z roku 1241 v Ipatijevské kronice, podle které na přelomu let 1240 a 41 procházel Bardujevem Daniel Romanovič Haličský, tehdejší vládce Haličsko-Volnického knížectví. Haličský kníže se tehdy vracel z námluv, kde se snažil dohodnout sňatek jeho syna Leva s Konstancií, dcerou uherského krále Béli IV. O 6 let později ke svatbě skutečně došlo a ve stejném roce, tedy 1247, je Bardějov zmiňován podruhé. A to když Béla IV. Musel řešit spory mezi německými osadníky z Prešova a zdejším řádem cisterciánů. Bardějov měl výhodnou polohu. Nacházel se na obchodní stezce a jako nejsevernější město království byl vstupní branou pro všechny kupce, kteří tudy přijížděli do Uherska. Aj preto to mesto takto nadobudlo na sile, pretože na dôležitej obchodnej križovatke išla tu kráľovská cesta cez Bardejov, ktorá viedla z juhu krajiny cez Košice, Prešov a potom v Bardejove sa tá cesta rozdvojovala. Buď ste sa vybrali smerom na Lvov a išli smerom na Halič, dnešné územie Ukrajiny, ale v minulosti územie Poľského kráľovstva, alebo ste pokračovali priamo ďalej na sever a cez Bieč, Gorlice, Krosno ste sa vedeli dostať smerom na Sandomierz. A ďalšia z alternatív bola smerom na Krakovsko, teda na Krakov ako najvýznamnejšie mesto Poľského kráľovstva v minulosti. V Bardejove ste vedeli svoje kone obriadiť, svoje služobníctvo, ktoré zabezpečovalo plynulý priechod tých kupeckých karaván. To sa tu vedelo posilniť, očistiť. Kúpele tu boli samozrejmou súčasťou. Mesto, ktoré je celé obohnané hradbami, poskytovalo istotu, ochranu jednak svojim obyvateľom aj svojim návštevníkom. Bardějov se záhy rozrostl do významného a bohatého města, kde vládl čilý obchodní ruch. A nebyl zde významný jen obchod. Již v roce 1437 tady bylo registrovaných 51 cechů a rozvíjelo se tu více než 60 různých řemesel. A bohatství zdejších měšťanů je dodnes patrné na podobě honosných domů, jednoho z možná vůbec nejhezčích náměstí na Slovensku. Bardejov v stredoveku, respektíve v tom 16. storočí sa odhaduje, že mal okolo na základe daňových súpisov a tých koeficientov, ktoré sú historicky všeobecne používané, tak sa odhaduje, že mal okolo 2600 až 2800 obyvateľov, takže hovoríme o stredne veľkom meste v rámci stredoveku, ale napriek tomu, že to mesto nie je veľké, tak nadobudlo veľmi silný ekonomický, hospodársky význam. A potom vlastne to mesto sa rozrastá, čo ani nie tak čo do veľkosti, ale čo do honosnosti
a výsledkom toho sú aj privilégia kráľovské. Pre panovníkov to bolo jedno z kľúčových území, to Bardejovsko na severe krajiny, a aj preto také množstvo privilégií. Výsad a privilegií udělených uherskými panovníky získal Bardejov v průběhu let mnoho. Celá řada jich byla udělena již v roce 1320 králem Karlem Robertem. Mezi jinými například osvobození obyvatel na období 10 let od placení daní. Ale již v této době mělo město svého šoltise, předchůdce rychtáře, který měl i soudní pravomoc. Významným mezníkem je rok 1365, kdy 16. června získal Bardejov právo meče. V tej listine z roku 1365, ktorú vydáva panovník Ľudovít I, sa spomína, že mesto Bardejov a jeho okolie, teda po okolí Bardejova, že sa potuluje množstvo zlodejov, lupičov a bánd zbojníckych, ktorí spôsobujú škodu obyvateľom mesta a spôsobujú škodu aj okolitému obyvateľstvu. A práve preto vydáva povolenie, alebo teda právo sa s týmito ľuďmi vysporiadať. Tí, ktorí budú chytení, môžu byť väznení, mučení a práve potom na základe rozsudku obesení, sťatí, okyptení, lámaní na kolese a ďalšie spôsoby vtedajšieho mučenia, alebo teda výkonu trestu, ktoré pre stredoveké Uhorsko boli typické, tak tieto môže richtár mesta, respektíve šoltis, vtedy ešte môže vykonávať na týchto obyvateľov. Vzácná, bezmála 700 let stará listina, kterou král splnomocnil bardejovského šoltise trestat zločiny, rozhodovat o životě a smrti, se jako zázrakem dochovala. A nyní se nachází ve zdejší pobočce státního archivu v Bardejově. Pred sebou máme listinu z roku 1365, kedy kráľ Ľudovít I udeľuje mestu právo meča. Tí, čo sú odsúdení na trest smrti, mohli ich obesiť, rozštvrtiť, sťať, to ešte taký bol miernejší trest, utopiť, upáliť, rôzne iné druhy. Čiže to právo meča bolo aj právom na rôzny druh smrti. Richtár mohol určiť niekedy aj príhovor tých mešťanov, obmäkčil rozhodnutie. Uprostřed radničního náměstí se nachází historická radnice. V této budově, která je jedinečnou historickou památkou, se v jejím prvním patře rozhodovalo o vině a trestu. Vchádzame do radnej siene Bardejovskej radnice. Toto je miestnosť, kde zasadal richtár, senátori, kde sa podpisovali všetky dôležité udalosti, všetky dôležité spojenectvá, dohody, obchodné zmluvy, ale tu sa vykonávali aj rozsudky. Rozsudky jednak trestov, ktoré mali viesť k náprave, ale častokrát aj bohužiaľ rozsudky smrti. A práve aj vybavenie tejto miestnosti dodnes čiastočne hovorí o tom, že tá spravodlivosť tu bola kľúčová, lebo za mnou sa nachádza veľká freska, ktorá je práve zo 16. storočia, Posledný súd. O tom, jaké rozsudky se v této místnosti ve středověkém Bardejově vynášely a jak snadné bylo z rozhodnutí místního rychtáře zemřít za zcela banální zločiny, vypovídá kniha rozsudků z let 1559 až 1649. Během 90 let bylo do ní zapsáno víc jak 100 trestů a z nich 80 jsou tresty smrti. Tuto je kniha rozsudkov. Sú v nej zápisy súdnych záležitostí od roku 1559. Prvý zápis je mravnostný, kde
Matias Kroker zo Sveržova mal dieťa so svojou slúžkou a za to bol sťatý. Upálenia známy aj tento, dosť často spomínaný v 1573 Jan Repka, ktorý zase bol taktiež sťatý za krádež ženskej šatky. Zatímco v jiných městech bylo běžné, že trestem za krádež byla náhrada škody v několikanásobné výši a kdo si nemohl odškodnění dovolit, byl namísto toho zbyt, tak v Bardějově vládla krutá spravedlnost. Kniha rozsudků obsahuje například záznamy, kdy za krádež medu byl zloděj upálen. Jindy byl zase třeba jen 17letý mladík za krádež v Rychtářově domě ukřižován. Děsivými tresty byl Bardějov známý široko daleko napříč celým Uherskem. Rozsudky s nejvyššími tresty byly ale za provinění proti šlechtě. Krádež v domě šlechtice mohla být trestána i rozštvrcením. Za menší prohřešky byly ovšem uplatňovány někdy i tresty mírnější. V prípade tých nižších trestov, palicovanie alebo pranierovanie, že ste boli v klietke hanby, kde si každý okolo vás mohol, no v podstate to bola hanba byť tam zavretý, každý vás videl, celé mesto sa na vás prišlo pozrieť. Ak ste boli potom priviazaní k pranieru, to bol stĺp, kde vás priviazali a na ňom sa vykonávalo buď samotné to palicovanie, bičovanie, tak to boli veci, ktoré boli potupné a vykonávali sa na námestí priamo. Ak tie tresty boli tvrdšie, kde v podstate častokrát prichádzalo aj k smrti, tak obesenie bolo vykonávané na nedalekej Šibenej hore. Šibeniční hora se nachází přibližně půl hodiny pěší cesty z centra města na nedaleký kopec. Ještě v 18. století zde stávala šibenice. Kdybyste kolem ní tenkrát procházeli, určitě byste na ní viděli odsouzence. Nešťastník tady totiž pro výstrahu visel tak dlouho, dokud jej nevystřídal někdo jiný. Na místě šibenice dnes stojí 1,5 tunový, 15 metrů vysoký 4ramenný kříž Cyrila a Metoděje, který zde z iniciativy Matice slovenské v Bardějově postavili v roce 1996. Oběšení bylo sice nejčastějším způsobem popravy pro poddané, ale pro ženy se často užívaly jiné druhy trestů. Za potraty to zomierali ženy a odsúdené boli ženy. Tie boli zašité vo vreci a utopené v nedalekej rieke Topľa. Tá sa nachádza 200 metrov vzdušnou čiarou severne od historického centra mesta. No a pri riekach sa vykonával aj ďalší trest a tie boli najmä za podpaľactvo a to bolo upálenie. Ale tie tvrdšie tresty a také veľmi bolestivé boli aj lámanie na kolese. To znamená, že cez človeka, ktorý bol natiahnutý, v podstate sa púšťalo, až dokiaľ nezomrel, ťažké koleso voza, ktoré v podstate vám postupne lámalo kosti a drvilo tie vnútornosti a tá smrť bola veľmi, veľmi pomalá a veľmi bolestivá. A máme aj príklady a doklady, že v Bardejove prebiehalo aj tzv. Štvrtenie, kde vlastne ten človek bol trhaný na všetky strany a ten trest bol taký veľmi bolestivý. Nejmilosrdnějším rozsudkem smrti bylo useknutí hlavy. Ale taková smrt byla dopřána z většiny pouze šlechtě a významným měšťanům, ale obyčejným poddaným spíše jen ve výjimečných případech na přímluvu u rychtáře. Původně se popravy s tětím v Bardějově odehrávaly přímo na radničním náměstí, ale v 16. a 17. století se místo změnilo a stínalo se za hradbami města poblíž Horní brány. Toto místo dodnes připomíná lampový sloup. V tom lampovom stĺpe pri sťatí sa častokrát tá hlava toho nebohého vystavila na výstrahu. Do toho lampového stĺpa sa tam uložila. Aspoň tak teda hovoria tie také pramene orálneho charakteru a medzi Bardejovčanmi je stále tá tradícia, že do tohto lampového stĺpu sa tá hlava toho nebohého na výstrahu dávala.
A za co všechno vás tedy mohl ve středověku stihnout v Bardějově trest? Existovalo několik základních deliktů. Proti životu, zdraví, proti cti a důstojnosti člověka a také i proti majetku, osobě a víře. Přečiny proti rodině, považované za základ křesťanského společenství, jako bigamie, cizoložství nebo smilstvo, byly rovněž trestány. Stejně tak jako krvesmilstvo nebo styk mezi Židy a křesťany. Častým trestem za tyto prohřešky byla běžná poprava jako stětí, oběšení nebo utopení. Za styk mezi osobami stejného pohlaví nebo třeba se zvířetem se ovšem zaživa upalovalo. Kuriózní je, že upálili jak pachatele, tak i to nebohé zvíře. U trestných činů vraždy se rozlišovalo, zda šlo o běžnou anebo loupeživou vraždu. Na rozdíl od trestů za vraždu nebo zabití, za loupeživé vraždy byly zostřené tresty, jako třeba vpletení do kola nebo čtvrcení. Trestána byla ovšem i sebevražda. A pokud sebevrah při pokusu zabít se uspěl a již nebyl živ, pak byla trestána jeho mrtvola. A to buď upálením, anebo alespoň jejím zakopáním do nekřesťanské půdy, aby se po smrti jeho duše nedostala do nebe. Stíhán mohl být člověk i za útok na čest. Dobrá pověst byla tehdy velmi důležitá, protože kdo ztratil čest, stal se osobou bezectnou a přišel tím i o právní způsobilost. Jeho sociální status se zcela propadl a ocitl se v sociální izolaci. Řemeslník nebo obchodník v takovém případě v podstatě již neměl šanci prodat jakýkoliv výrobek nebo dodat službu. A dostal se pak do dluhů. A nakonec skončil na ulici. Za urážku na cti mohl být člověku vyříznut jazyk. Odcizení či krádež a do 16. století například i půjčky s úrokem, tedy lichva, byly majetkovými přečiny. Středověký systém trestů v městském právu znal tresty jako ztráta cti, vypovězení, peněžité tresty a samozřejmě i trest nejvyšší. Popravy byly zpravidla veřejné a smyslem trestu byla nejen odplata za provinění, ale také zastrašení přihlížejícího publika, které měla zvolená forma trestu odradit od páchání zločinů. Popravy prováděl městský kat. Za nami sa nachádza katov dom. Je to budova, ktorú dalo postaviť mesto pre svojho kata, respektíve v čase, keď mesto kata nemalo, lebo nie celé obdobie, keď malo právo meča. Nie vždy tu bardejovskí radní kata mali. Niekedy si kata požičiavali z Levoče alebo z Prešova a naopak niekedy bardejovský kat bol v Prešove alebo v Levoči. Kat za svoju prácu dostával neskutočný plat na vtedajšie pomery. Mal plat lepší ako mestský notár. Respektíve jeho plat bol na úrovni mestského notára, čo boli veľké peniaze. Jeho sociálne postavenie je veľmi vysoké, jeho spoločenské postavenie je veľmi nízke. S katom nikto nechcel mať nič spoločné, ale katovní, tie katovské domy boli veľmi navštevované ľuďmi najmä v noci. Kat bol majster na všelijaké bylinné vývary, na všelijaké maste, na kadejaké obklady, opary, keďže úlohou kata bolo nielen výkon trestu, ale aj častokrát v prípade tortúry, mučenia, mali ju vykonávať tak, aby ten dotyčný prežil. A častokrát sa to mučenie vykonávalo viackrát s účelom priznania a tým pádom po samotnom mučení ten kat tie rany častokrát liečil, dával tých väznených dokopy, takže jeho znalosti z oblasti anatómie boli na veľmi vysokej úrovni. A práve preto, že to bol aj taký ľudový liečiteľ v meste, tak tí ľudia potajme v noci v prípade chorôb, trápení fyzických za ním chodia a ten kat im pomáha. Na Radničním náměstí se nachází bazilika svatého Jiljí, tedy Egidia z 15. století, kde vedle velmi cenné kolekce oltářů je k vidění i pozoruhodná zvláštní lavice,
která lecos vypovídá o společenském postavení zdejšího Bardejovského kata. Sme vo svätyni Baziliky svätého Egidia. Ona je veľmi pekná. Dominantou sú tieto štála, tieto senátorské lavice po jednej a po druhej strane, ktorých teda tá mestská rada zasadala spolu s richtárom, a špecifikom toho celého priestoru je taká nenápadná, tu v rohu na mieste víťazného oblúka zastrčená trojsedadlová lavica. V tej tradícii Bardejova je to katovská lavica. Tu podľa tej našej miestnej tradície mal sedieť mestský kat spolu so svojimi sluhami. Opäť to svedčí o tom silnom statuse, ktorý má. Dostáva sa priamo do svätyne, ale vyhradené miesto, a nikto s ním nič nechce mať, lebo medzi seba si ho tí senátori nevezmú. Podľa tej tradície je to aj ďalšie špecifikum, a to je tento južný vstup maličký z námestia, ktorý mal slúžiť práve ako vstup pre mestského kata. Takže aj do kostola sa nedostával tak ako ostatní ľudia tým hlavným priestorom, ale práve tým malým bočným vstupom. Popravy se podle historických záznamů odehrávaly ve městě 1 až 2krát do roka. Pokaždé to byla velká událost, na kterou se přišlo podívat nejen celé město, ale i obyvatelé předměstí nebo přilehlých obcí. U nás prebiehali tie popravy mečom a ten kat stínal hlavy tým odsúdeným, boli v pokľaku a ostrihaná hlava, tak aby žiadne vlasy, žiadne veci, žiadne šatstvo nebránilo tomu čistému švihu. Bola to bezbolestná, rýchla smrť. Tá poprava, to bolo divadlo, kde celé to obyvateľstvo stíchlo, a práve pri tej poprave v prípade katovských mečov sa uvažuje podľa niektorých teórií, že na konci tých mečov mohli byť práve v tých dierkach kúsky kože alebo nejaké v podstate pramienky, ktoré tým švihom vytvárali ešte ten svišťavý silný efekt, a v tom tichu to bolo ešte znásobené práve to stínanie. Ne všichni ovšem za své činy skončili v rukou kata. Zejména bohatým šlechticům bylo ze svých špatných skutků často dovoleno se vykoupit. Na druhou stranu nenapravitelní recidivisté a loupežníci měli šibenici téměř jistou. Jedna taková poprava zbojníků se v Bardejově odehrála v roce 1493. Město pak obdrželo výhružný list, kdy pod hrozbou msty nepolapení zbojníci žádali po městu výkupné 400 zlatých. Tento unikátní dopis, jediný svého druhu na celém Slovensku, psaný ve zvláštním česko-polsko-slovenském jazyce, se rovněž dochoval a nachází se v místním archívu. Pred nami je výhražný list z roku 1493, ktorý zasiela zbojnícka družina Fedora Hlavatého mestu Bardejov ako výhražný list, pretože ich členov tejto zbojníckej družiny niektorých obesili, niektorých sťali. Město však nezaplatilo. Najmulo žoldnéře a zbývající část zbojnické družiny zajali a ani jeden z jejich členů neunikl rozsudku smrti. Přestože historické dokumenty místního archivu, které jsme vám ukázali, nejsou běžně veřejnosti přístupné, tak v Bardejově můžete stále na vlastní oči vidět řadu jedinečných věcí, které jinde nenajdete. V Bardejově se nachází jedno z nejzachovalejších městských opevnění ve střední Evropě. Má jedno z nejvíce autentických historických center města, jehož součástí je i historická radnice, první renesanční světská stavba na území Slovenska, kde nyní sídlí Šarišské muzeum, ale i mnoho a mnoho dalších věcí. A teď je tady ještě jedna zvláštní památka, novodobá, která na radničním náměstí přibyla docela nedávno. A tou je socha kata, která se již záhy po svém odhalení stala jednou z nejoblíbenějších turistických atrakcí místního náměstí. A mnoho turistů nyní nevynechá příležitost
zvětšnit se na fotografii s hlavou položenou na katově špalku. Existuje totižto také vyjadrenie, že Bože, chráň nás od bardejovskej spravodlivosti. A my vieme veľmi dobre z dobových zápisov a z histórie, že tá spravodlivosť Bardejove bola naozaj dosť miestami až krutá. Keď sa za krádež šatky na jarmoku odtínala ruka, alebo za krádež úľov boli pomaly hrdelné tresty, tak to znamená, že naozaj tá spravodlivosť, tá bardejovská tu bola a aj jej výrazom je socha, ktorá je za mnou, je to dielo pána Martina Kotného v životnej veľkosti, ktorá je nielen akoby lákadlom pre turistov, ale zároveň aj pripomienkou toho, že no. Socha Kata zde zůstane připomínkou pohnuté minulosti tohoto města a bude trvale zdobit historické radniční náměstí, které se spolu s celou městskou památkovou rezervací zařadilo již roku 2000 mezi jen 8 míst na celém Slovensku, zapsaných na seznam světového kulturního a přírodního dědictví UNESCO. Ale nejen proto má Bardejov naději, že i v budoucnu nadále zůstane navštěvovanou a turisty vyhledávanou destinací, protože nádherný Bardejov určitě stojí za návštěvu. Pred covidom sme zaznamenávali každoročný nárast turistov z rôznych kútov, dá sa povedať, sveta. Neboli to len Slováci, boli to Česi, boli to Poliaci. Mali sme tu turistov z Indonézie, mali sme tu turistov z Thajska, mali sme tu zo severských štátov. Potom prišiel COVID a bohužiaľ tieto aktivity a tie čísla nám pomaličky začali padať. Ale to bolo spôsobené tým aj zákazmi vychádzania a vôbec situáciou spojenou s covidom. Máme 2 roky po covide, necelé 2 roky a zdá sa, že ten trend opäť začína narastať. My turistov opäť vnímame ako ľudí, ktorí majú záujem o Bardejov a ktorí Bardejov opäť nachádzajú a tie ich počty stúpajú, čo nás mimoriadne, ale že mimoriadne teší. My pre nich máme pripravených množstvo atrakcií, koniec koncov Bardejov je známy nielen svojimi historickými pamiatkami, máme tu blízko bardejovské kúpele, máme tu drevené kostolíky, ktoré sú takisto zapísané UNESCO. A čo je najhlavnejšie, máme tu pohostinných a dobrosrdečných ľudí. Takže aj touto cestou pozývam všetkých, ktorí ešte Bardejov nenavštívili a ktorí sa sem chystajú. Príďte, budete vždy srdečne vítaní. A to je konec našeho příběhu o temné minulosti tohoto krásného města. Jestli se vám náš dokument líbil a udělíte nám like nebo napíšete komentář, budeme rádi. A když nám dáte i odběr, tak nepromeškáte další video, které už teď pro vás připravujeme.